Rodina i přátelé vzpomínají na zesnulého dobrovolníka Michala, který padl minulý týden na Ukrajině. Zabili ho ruští vojáci během těžkých bojů na Donbasu. Náš štáb dnes natáčel s jeho kamarádem, se kterým se seznámil na humanitární misi ve Lvově. Nejlepší na něm byl ten jeho nebeský klid, s kterým k tomu přistupoval, protože ta situace tam je vždycky neuvěřitelně vypjatá. Všechno běží neskutečně rychle. A on dokázal vždycky každýho, kdo zrovna úplně nebyl s tou situací ztotožněný, tak uklidnit a nasměrovat přesně tam, kam bylo potřeba. Pověstný klid možná získal Michal během svého dvouletého pobytu ve španělském klášteře. Říkal, že kdo tvrdí, že se ve válkou zmítané zemi nebojí, je prý lhář nebo blázen. Sám se se stresujícími situacemi vyrovnával humorem. Pane Wiesner, jaké z toho máte dojmy teda v tom případě? Můj den byl skvělý, dobře jsem se najedl, můj spánek byl kvalitní. Přidat se k Ukrajincům v boji proti ruskému agresorovi chtěl prý Michal od začátku. Nejprve ale pomáhal v dětském domově ve Lvově a organizoval také převozy uprchlíků do Česka. Tady jsme dovezli do jednoho z bytů známým brambory, jogurt, nějaký pití, nějaký vody a taky na udělání spoustu boršče. Oni si to rozdělí mezi sebe, protože znám další dobu, tak jim důvěřujem. Až si pak našel kluky v Karpatské Siči a vyrazil za nima do Charkova a dostal se přímo na frontu. Žádné vojenské cíle. Naprosto normální, obyčejný občanský dům. Cesta do Charkova se mu bohužel stala osudnou. Michal zemřel v pátek při bojích na Donbase. Zasáhl ho minometný granát. Valerie Fischerová a Hedvika Kropáčková, CNN Prima News.